Ahoj, pardubičtí fanoušci. Rád bych vám ukázal pár míst. Ve Švédsku jsem hrál 2 měsíce, měl jsem štěstí poznat přírodu a moc se mi tady líbilo, tak doufám, že se to bude líbit i vám. Teďka se nacházíme před hotelem, kde bydlíme. Je to jedna z nejvyšších budov měst. Na tomhle hotelu je zajímavý, že se skládá vlastně ze dřeva. A nikdy jsem v takovém hotelu ještě nebyl a ve městě je moc hezky. Takže teďka bych vám chtěl ukázat Skellefte a State Park. Je to výborné místo pro aktivní odpočinek nebo procházky s rodinama. Teďka se nacházíme před místním muzeem, který nabízí historii města a jeho okolí. Můžete zde vidět exponáty z průmyslové revoluce až po současnost. Takže teďka se nacházíme v části, která se nazývá Bonsten. Je to tradiční symbol Švédska, který byl založen v 17. století. Je typickým právě tím, že jsou tady úzké uličky a dřevěné domky. Teďka se nacházíme před historickým kostelem, který se nachází v centru města. Tento kostel byl postaven v roce 1846 a nabízí krásný výhled na okolní krajinu. Teďka se nacházíme před místním mostem, který je unikátní svým designem a je oblíbeným místem pro procházky a pro fotografování. Doufám, že se vám moje prohlídka městem líbila a držte nám palce. D+D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.